Ahoj, já jsem Vilém. Vítejte na kanálu Zavavov. Znáte digitální centrálu TCS? Pokud ne, tohle je ona. Po 5 letech tu máme konečně novou, vylepšenou centrálu TCS 2 a tu bych vám rád nyní představil. Centrála TCS 2 vychází z původní TCS, obsahuje však mnoho vylepšení a nových funkcí. Centrála se ovládá především pomocí Android aplikace TCS Train, která je základní pro nastavení centrály. Pro ovládání kolejiště je potom možné použít i bezdrátový ovladač TCS RC, anebo programy, aplikace a ovladače dalších výrobců. Ty ale nemusí podporovat všechny funkce centrály. Největší pohodlí dosáhnete použitím TCS komponent, kde máte jistotu, že se vyhnete složitému nastavování. Základní funkce, jako je ovládání vlaku a příslušenství, snad nemusím představovat. Naopak bych vám rád představil funkce, které jsou nové nebo unikátní. První takovou funkcí je ukládání vlaku na SD kartu a načítání do všech připojených zařízení, včetně fotografií. Tuto funkci jsme ještě vylepšili o snadné přidávání lokomotiv ze šablon, které jsou uložené na serveru. Šablony obsahují kromě čísla výrobce také fotografii a nastavení digitálních funkcí podle výrobce. Vše si můžete dodatečně změnit. Uložené vlaky je možné dále spojovat do souprav, které mohou obsahovat až 6 lokomotiv či vagónů. Velké změny se odehrály také v zápisu a čtení CV registru, což v Android aplikaci dostalo svou vlastní kartu, zjednodušilo se to a navíc na programovací kolej jsou detekovány vlaky, včetně adresy pomocí Railcom. Centrála nyní podporuje DCC pakety kompatibilní s Railcom protokolem. Stejně jako původní centrála TCS je i nová vybavena detekcí zpětného hlášení S88 a nově je také možné využít moduly RS pro detekci vlaků. V budoucnu ještě plánujeme rozšíření o vlastní detekční moduly s Railcom. Asi největší novinkou je nově podpora připojení centrály přes Wi-Fi, a to hned ve dvou různých režimech. V režimu AP se můžete s telefonem či ovladačem připojit přímo k centrále. A v režimu klient centrálu připojíte do domácí sítě. To vše má velice jednoduché nastavení v Android aplikaci. A pro koho je tato centrála vhodná? Je vhodná jak pro jednotlivce, ať už začátečníky či pokročilé, tak i pro skupiny a malé kluby, které ocení především funkci, která brání nechtěnému převzetí vlaku jinému členovi. Tuto funkci obvykle centrály nepodporují. Kluby také ocení možnost připojení hosta, kterému je možné přiřadit k ovládání pouze vybrané vlaky. Pokud si stále nejste jistí se svým výběrem, můžete se obrátit na zákaznickou podporu, kde vám rádi pomůžeme zodpovědět všechny otázky. A to plně česky na diskuzním fóru. Také můžete napsat komentář dole pod video a nezapomeňte dát like.